Takže čau lidi, já zdravím dnešního videa a dnešní video, jako, já se omlouvám, ale bude to muset být s tohle s tou černotou. Jako, já bych vám chtěla akorát říct, že to, co jsem jakoby natáčela tady já na tento kanál, tak jsem strašně ráda, jakoby, vím, není to moc jako hodně pro vás třeba, ale pro mě už jenom 40 odběratelů je fakt jako celkem dost, protože já nevěděla ani, že mě začne sledovat minimálně aspoň 5 lidí, jako jsem ani netušila. A v té době, kdy jsem začala natáčet, tak mi bylo 9 let. Ano, upřesňuji to teďka, bylo mi 9 let přesně. Teďka jsem tady o 2 roky déle a je mi teďka 11, jupi, konečně. A vlastně, jako vám už může tím pádem dojít, že tímhle s tím věkem prostě o ty šlejchy už nemám takovej zájem a nechci s nima nějak moc hrát. Jako mamka nechce prostě ani, abych je někomu prodala, jako a mamka, teďka se prosím vás podržte, sedněte si někam. A vlastně mamka, ona o tom natáčení celou dobu nevěděla, ale tak to vám asi může dojít, když jsem byla 9letý děcko, co chtěl být youtuber, že si řekla jedno, jo, já budu youtuber, jupi. Jo. Hele, já jsem ten tablet měla strašně rozbitej, pořád je rozbitej. A ano, natáčím na tablet, děkuju. A vlastně, jako strašně vám chci poděkovat za to, že jsme se dostali aspoň k těm 40 odběratelům. Mamka prostě si toho všimla akorát, že jsem mi přetvořila prostě jako nějak ten účet. A mně v tu chvíli nedocházelo, že vlastně tvořím její účet. A pak to bylo všechno v jako. Takže já mám takový jakoby nový telefon. Chci poprosit mamku, jestli bych mohla natáčet, jako na YouTube ne. A mamka, že ne. A když jsem mi říkala, že prostě, že i když tam nebudu vidět, prostě, co vlastně ona vlastně o tom natáčení s těma věděla. Tak nevím. Ale prostě, jo, a ještě omlouvám se za to, že mám prostě hrubší hlas, protože jsem nachcípaná, jinak bych ho měla strašně hebký úplně. A tak. Jo, a prostě vám chci poděkovat, že jsme se dostali aspoň na nějakou tu část. Říkám, pro některý to nemusí být prostě ohromný číslo. Ale když si vezmete, že by stačilo teďka jen 10 lidí, kdyby mě začalo sledovat a bylo by tady 50 odběratelů, tak to je půlka ze 100 a 100 je pro mě hrozně velký číslo. Teď já ty vogo mám tady v kasičce našetřených 131 korun snad a i ta 100 prostě je pro mě obří číslo. Jako OK, na prachy jsem strašně vybíravá, ale to je vedlejší. A navíc, prostě jak říkám, mě přestali šlechkoni bavit a proto jako tady nevím, jestli máte očekávat ještě nějaké videa teda, protože, nebo jakože s těma koníma, protože já jsem se rozhodla, že ten účet tady ten celý úplně, že ty videa starý bych tam nechala, jenomže ty se šlechama prostě bych vymazala a taky, že prostě bych začala točit nějaký ty zvířecí věci, jako všimli jste si, že mám králíka, že jo. Nevím, jestli to víte, což určitě ne, protože vám to nikdo neřekl, neposlal vám to nikdo nic prostě. Ale já prostě, jak jsem nenatáčela, tak mně se staly 2 příhody. 2krát jsem byla v nemocnici, jednou kvůli ruce, přesně minulý rok, 2018. Na Den dětí jsem měla do nemocnice kvůli tomu, že jsem hold byla nešikovná a naštvaná na psa a prostě jsem jakoby prorazila rukou sklo. Moje krásné dveře, že já jsem to dala úplně ten jas na 0, takže nic neuvidíte prostě, jo, tam jsou jenom ty dveře prostě. A zkrátka jela jsem prostě do nemocnice. Nebylo to nic hrozný, to jsem se smála. Ale
to, co se stalo minulý rok, ještě to bylo, počkejte, já mám tam ten vytištěný datum, kdy jsem dostala asi v tom měsíci Můna. Tak přesně 8. nějak 2018 prostě jsem v srpnu, ano, je to srpen, v srpnu mě pokousal můj pes do obličeje a vlastně on je to bojový pes, nebo byl, protože my jsme ho dali jedny paní a teďka má štěňátka, takže je úplně happy. A vlastně já jsem si prostě jednoho dne četla creepypastu Jack the Killer. Někteří to znají, někteří ne. A prostě vlastně já jsem to dočetla. Řekla jsem si prostě, nudím se, ok, půjdu za psem. Ten ale spal. Jo. Strejda spal vedle něj. A vy si říkáte, jaký strejda? No to je můj mamky přítel. Představte si to. A vlastně já jsem toho psa obejmula ze zadu, jednou rukou levou. A tou pravou jsem mu ještě nadzvedla jakoby hlavu. A ještě jsem tu hlavu k němu jako čupka, teďka se omlouvám za prostý slovo, jo. Jsem tu hlavu k němu dala. Jo. Ale pak mi došlo, co se může stát. Mě úplně ten moment, kam mě kousne, kdy mě kousne, co se stane, prostě mi to probliklo v té hlavě. A já jsem tu chvíli dávala tu hlavu pryč. A on zrovna v tu chvíli začal vrčet a kousl mě prostě. Vyjel po mně. Vysel za tu hubu asi 2 sekundy. Já se omlouvám, ale já to jakoby to vyprávění nějak moc nedávám, protože toho psa jsem měla fakt ráda. A jako nechtěla jsem mu něj přijít prostě a vemte si, že tu jizvu máte v obličeji na celý život. Jo? Pardon. Já jsem prostě napočítala odhadem tak 2 sekundy, 3, že se mi věšel za prostě mojí čelist. A já jsem ještě vstala, já čupka. Jo, omlouvám se prostě za ty prostý slova, jo, ale musíte taky pochopit, že já jsem se od té doby hodně změnila. Jo. Už nejsem prostě ta malá holčička. Jako o 2 roky je sice nic, jo, ale teď jdeme pořád k tomu vyprávění. Vlastně já jsem prostě úplně vyklepaná, ne. Mamka byla zrovna tu chvíli vyndávat z práčky prádlo. Strejda ten spal po noční. A já prostě, ono se mi myhlo tou hlavou, kde mě kousne, kdy prostě a jak to bude vypadat. Ale upřímně jsem ráda za to, že jsem neviděla to, co mi udělal, ještě než to bylo zašitý. Protože ano, bylo to fakt našití. Jako, teďka se podržte, jo, nebo ne. Ale prostě od rtu asi úplně fakt ty vogo centimetr, ani ne. Nebo jakože centimetr. Prostě, že to mám vynechaný místo. A potom centimetru vynechaného místa od rtu z vašeho pohledu z levé strany mám na šikmo prostě jizvu až k bradě, k té kosti prostě. Jako vy teďka říkáte, jak to může vypadat do prčic, jo? Já vám dám do popisku můj Instagram. Pokud ho nemáte, holce omlouvám, když tak další video bude odhalení, ale to budete mít tam na tom kanále tady asi týden a pak to smažu, aby to jakože všichni neviděli. A fakt to nevypadá hrozně, jo. Ale ten zážitek na celý život prostě nikdy nezapomenu. Nikdy na to nezapomenu, to vám přísahám. A prostě já kvůli tomu, jak mi to vlastně zašili, ne. Já jsem prostě jediný, co jsem měla, než mi to zašili a než pro mě přijeli.
Měla jsem obdélníček, jakoby složenou útěrku. A tu jsem si přidržovala. Já jsem fakt myslela v tu chvíli, že mám tam prostě díru, jo. A pošití. Máma, když jsme šli z nemocnice, já jsem pořád brečela. Já jsem celý ten den i celou noc, já jsem brečela. 2 hodiny debilně jsem spala. A fakt to bylo na nic ten den. A prostě i mamka mě musela vykoupat. Já jsem to totiž nedokázala prostě sama. Aniž bych prostě, já jsem se ani nedokázala oblíct mikinu, aby prostě, jakože, že jo, tu přes hlavu, jak musíte přetáhnout. Abych se prostě nerejpla do té jizvy. Jako měla jsem to z náplastí, jo, ale tu náplast si mohla strhnout prostě a to jsem neměla. Každý den mi to vyplachovali kysličníkem. Prostě a bolelo to, jo. Takže já jsem byla aspoň ráda za to, že jsem zdravá. Ale já jako v 10 letech jsem už měla kluka. Ano, říkáte si, jsem malej kid prostě, že bych ještě neměla mít kluka, ok, chápu to, ale ty komenty, řečí si nechte prostě na doma. Na svou mamku klidně, mě to je jedno. Ale já jsem měla kluka a ten se kvůli tomu se mnou rozešel. Já jsem říkala, ok, idiot prostě, nechápe osud, který si prostě musel stát kvůli mojí pitomosti. Celou noc jsem prostě brečela, celý den. Říkala jsem pořád, jsem kráva. Říkám, omlouvám se za prostý slova, ale prostě to jinak tady nejde už. A pak nastal ten slavný den, 3.9.2018. Dostala jsem králíka Moona. To tam tady taky ukážu, že ho asi neuvidíte, protože, ne, spíš určitě. Ale vlastně já prostě ten šok, já jsem to nedávala. Já jsem to fakt nedávala. Já jsem prostě... Mamka, potom, hele, už se dostaneme konečně k tomu, co mi řekla mamka po tom, co jsme vyšli z nemocnice. Řekla mi, že jsem tam fakt měla skutečně díru. A v tu chvíli mě to tak ty vogo plně zastavilo, že já jsem prostě se na ní strašně podívala těma skleněnýma očima. A začal jsem brečet ještě víc. Protože jako všichni se mě potom jako, že jo, pochopitelně ptali, co se ti stalo, Ježíš, jak to vypadáš, kde se ti to stalo, kdo ti to udělal. Prostě byla jsem ráda, že aspoň konečně někdo o mě prostě má zájem. A od té doby prostě já, velký psy, se bojím na ně jenom se podívat. I na malý psy jsem v ten den prostě se bála podívat. Tím kysličníkem, jak mi to vyplachovali, bolelo to jako prase. A já jsem proto každý den brečela minimálně hoďku. A pořád můj pes, nebo spíš náš, kvůli mě, kvůli mojí pitomosti, musel být přivázaný prostě k topení. Protože mamka viděla, že se ho bojím a že potom z toho dostávám šoky a nechtěla prostě, abych se trápila. Tak nic, teďka už natáčím 14 minut, tak aby se mi to vůbec na ten YouTube dalo, tak doufám, že se vám dnešní video líbilo, aspoň trošku, že si z toho videa ponecháte ponaučení a prostě takový, že nikdy neprovokujte psa, protože jinak mohlo by se stát něco horšího. Mohl by vás zakousnout do krku jako u mě. To se to málem stalo právě díky tomu, že mě vůbec kousl do obličeje. Jo. Takže prostě děcka, dávajte si na tady to bacha. Buďte tak laskaví. A děkuji vám za zhlédnutí tohoto videa. Určitě se můžete dát like, koment, popřípadě odběr, pokud to tady nemáte. Já doufám, že se vám teda dnešní video líbilo a s tím ahoj.